S radním pro venkov, životní prostředí a zemědělství Miroslavem Krčilem jsme hovořili o nastavení krajského programu obnovy venkova. A kolik peněz bylo letos vyčleněno z programu obnovy venkova v Pardubickém kraji? Tak v rámci tohoto dotačního programu máme v rozpočtu Pardubického kraje téměř 50 milionů korun a jsou to peníze určené na rozvoj obcí a venkovských regionů. A co se bude pořizovat z těchto dotací? V rámci tohoto programu je několik podprogramů. Jsou tam například podpora obecních prodejen, je tam podpora nákupu komunálních traktorů pro malé obce na údržbu veřejných prostranství, protože to považujeme za určitou takovou vizitku každé obce, tak jak je upravená. Pak tam je podpora masek a mikroregionů a samozřejmě tam ten obecný titul na podporu rozvoje obcí, ve kterém si obce žádají dotace na nejrůznější opravy majetků a podobně. Jak velké obce budou moci žádat o podporu na traktory? Tak tato podpora je koncipována pro obce stejně jako celé POVčko, neboli program obnovy venkova. Je to pro obce do 2000 obyvatel. Sešlo se nám tam celkem 28 žádostí. Já jsem rád a mám radost z toho, že zareagovali i tady obce z Hlinecka, takže máme tam i žádosti z Hlinecka, tak si myslím, že určitě v nějaké podobě uspějí. Další důležitou věcí jsou venkovské prodejny. Které prodejny si mohou žádat? Tak ty žádosti už proběhly, tak teď už celý ten program byl vyhodnocen, prošel radou Pardubického kraje, jednal o tomto programu i výbor zastupitelstva Pardubického kraje. Oba tyto orgány doporučily zastupitelstvu krajskému ke schválení tento program a v podstatě ten program je určen na podporu venkovských prodejen v sídlech v obcích do 500 obyvatel primárně, případně do 700 obyvatel, ale tam už záleží na obratu dané prodejny. Tento program navíc ze strany Pardubického kraje je propojen s podporou regionálních potravin, tady místních těch, které jsou vyrobené v Pardubickém kraji. My to považujeme jako za zcela logické, protože dáváme-li nějakou veřejnou podporu z veřejných peněz, z peněz Pardubického kraje, tak si myslíme, že to nemůže jít jenom jednostranně, to znamená obchodníkům, ale naším cílem je podpořit venkov jako celek, to znamená i ty malé producenty, menší nebo větší producenty, zkrátka kteří podnikají tady v Pardubickém kraji, kteří tady vyrábějí potraviny, tady produkují své výrobky. Takže považujeme takovou tu komplexnost podpory venkova za velmi důležitou a ve spojitosti s venkovskými prodejnami za naprosto logickou. Je ještě něco, o čem jste jednali a zatím jsme to nezmínili? Celkově ten balík dotací, které bude na svém jednání to nejbližší zastupitelstvo Pardubického kraje rozdělovat, tak ten směřuje i do oblasti životního prostředí, například na podporu záchranných stanic, tady nejblíž například záchranná stanice Pasíčka, protože i tyto subjekty odvádějí velmi důležitou činnost. Jsou tam dotace na podporu včelařů, jsou tam dotace na podporu ekologické výchovy, takže to je to celá řada těch dotací, tak jak je Pardubický kraj, ty jednotlivé programy má nastaveny, tak o nich teď bude rozhodovat zastupitelstvo Pardubického kraje. A určitě nemalé prostředky dorazí i sem k nám na Hlinecko, takže určitě to je tak dobře.